jedem už asi 11 dní za váma do Prahy, aby jsme vám ukázali ten tuk-tuk, o kterém jste četli. Celkem mě překvapuje, kolik lidí tady tohleto ještě neví. Ti, co mě sledujou. A právě proto dělám tohle video. Protože více aktivní jsem na sociálních sítích, jako je Facebook nebo Instagram. A tady na YouTube to jich trošku flákám. Nicméně, právě proto dělám teďka tohleto video, abyste to taky věděli. Jde o to, že už jsem natočil jeden cestopis. Není tady na YouTube, protože se vysílá někde jinde. Na Prima Zoom, v televizi. Což možná ještě televizi někteří z vás znáte. Ten starší ročník. Tady do popisku vám dávám odkaz, kde to můžete vidět zdarma online. Ten cestopis se jmenuje Z hranic okolo hranic. A tady tohle je video o tom, jak vlastně tady tenhle ten cestopis vznikl, co předcházelo, jak probíhal a jak celé dopadlo, proč je na Primě a tak dále. Je to krátký video, ale myslím, že je docela zábavný a plno lidí vlastně nezná ten děj a proč to vlastně celé vzniklo. A tady vám udělám trošku takový spoiler toho celého. Ale začalo to tak, že já jsem vlastně přijel s tím tutukem z Thajska domů a měl jsem z toho obrovskou samozřejmě radost. Říkal jsem si, že ještě po té cestě, že plno lidí, co mě sledovalo, podporovalo, drželo palce, tak jsem si říkal, že bylo fajn, jak s tím tuk-tukem přijedu domů, tak s ním projet Českou republiku. A ty lidi, co mě sledovali, podporovali, tak ty lidi třeba navštívit. No a jenže tuk-tuk měla thajské SPZky, nedalo se s ním tady jezdit po České republice, to musíte přihlásit na České SPZky, že jo, nejlépe. Jenže tuk-tuk, thajský stroj, 35 let starý a přihlásit to na české, vlastně nejde. Nemá to emise, nesplňuje to nic, jako je to starý veterán. Právě proto, když je to veterán, můžete takové vozítko přihlásit na veteránské značky. Vy si vlastně můžete vzít jakékoliv vozidlo z celého světa a když je starší víc jak 30 let, tak to tady přihlásíte na SPZky, veteránské. A můžete si tady jezdit, jak chcete. Není to ničím nějak jako zakázáno, že v určitý den můžete a tak dál. Ne, zkrátka s tím tuk-tukem, s jakýmkoliv vozítkem, co je starší 30 let a je veterán, můžete si tady s ním jezdit, jak jen chcete. Takže právě proto já jsem i ten tuk-tuk tenkrát v Thajsku kupoval 30 let starý, víc jak 30 let, abych to tady mohl přihlásit na veteránské značky. Samozřejmě to není jen tak, ale podařilo se a dostal jsem SPZ-ku. Mimochodem, tady tohleto číslo 555 v thajštině znamená hlasitý smích, takže když chatujete s nějakou thajkou, kterou chcete zbarit a napíšete tam do chatu 555, tak to znamená jako hlasitý smích, tak to je docela sympatické. Zkrátka, už jsem věděl, že s tím tuk-tukem pojedu kolem České republiky, ale mě vlastně to tolik úplně netáhlo, protože jsem byl z toho tuk-tuku úplně unavený. Po celém ten rok úplně jsem se do něho necpal. Každopádně, jediná věc, která mě odstartovala, abych jel takhle kolem České republiky, byl tenhle ten dopis. Je od pana Karla, 90-letého důchodce, který píše, že četl moji knížku Úžasný příběh, tehdy jako ještě 27-letého cestovatele s úžasným odvoláním a tak dále. Já vám to tady sem hodím, ať to vidíte. A píše, že se mu má knížka líbila a přirovná mě k Zikmundu a Hanzelkovi. Nepatřičné, já vím, ale strašně mě to potěšilo. Navíc je to jediný dopis, který já jsem dostal od čtenáře, jediný dopis, který mi přišel do schránky a obrovsky si to vážím. Obrovsky moc. Já jsem si říkal, že pana Karla, 90-letého důchodce, navštívím. On je z Prahy, já z Hranic. Vlakem tam v Praze jste za 3 hodiny, tuk-tukem nám to trvalo 10 dní. Ale má to svůj důvod. Co se během té cesty všechno stalo, to vám sem nebudu dávat, to už vidíte až v tom filmečku, říkám, odkaz vám dávám dolů, do popisku. Ale jelo se nádherně. Jo, takové ty drobné okamžiky, které vlastně utvářely celý ten příběh, kdy nám to tam chcíplo a tam přišli lidi, tam někdo mi donesl stán a ať přespím ve stanu a podobně. A jezdilo se přes Jižní Moravu a Šumavu nahoru a kolem, nevím, Teplic nebo něco takového jsme jeli. Karlovy Vary, ježiš, boží dár, jsme vyjeli, boží dár s tuk-tukem, ty vogo. Dež, všechno, hele, bylo to super, ale nemůžu vám všechno říct, to říkám, uvidíte v tom filmečku. A tam jsem říkal, ty vogo,
tuk-tuk docela jede, i když jedem už 9 dní nebo kolik. Asi bych fakt hecl a jel do té Prahy, ale bojím se vjet do Prahy s tuk-tukem, protože je to vozidlo, co se ti rozpadá pod rukou a teďka jet jako přes hlučnou Prahu a tam přes Nuselák a já nevím, kolem tančícího domu, ty ve špičce prostě jedeš. Klukům jsem říkal, že mám dopis od pana Karla a chtěl bych ho navštívit, jestli nemají nic proti zajet si do Prahy. Vůbec nebyli proti, byli rádi, vlastně byla rádi, že vůbec jako jedem, že jsme spolu a že to celé jako byla dobrá parta lidí a strašně za to jsem rád, že jsou to super lidi, co se mnou jeli. A tak jsme vyjeli. Přes Prahu jsme opravdu jeli s tím tuk-tukem. Byl to myslím první tuk-tuk, co projel Prahou, bych řekl, první thajský tuk-tuk. Fakt asi jo, fakt asi byl první thajský tuk-tuk, co kdy projel Prahou, jo. Protože tady jako v Evropě jich moc nemá, tady jich je pár kusů a jenom o jednom vím, co je na SPZ-kách a je pojízdný a to je ten můj. Ale asi budou nějaký víc, to asi jo. Zkrátka jsme jeli přes Prahu a pán Karel vůbec nevěděl, jestli přijedeme, bylo to pro něj překvapení. Tak jsme právě dojeli do Prahy, už asi nějakých 1200 km za náma, je 10 dní na cestě, abychom našli pana Karla, který mi napsal ten krásný dopis. Bych mu chtěl rád ukázat tuk-tuk. Vlastně ten stroj, o kterém on četl v mé knížce, je to pro něho překvapení. Zazvonil jsem na něj a říkám: Dobrý den, Vejmala Tomáš, my jsme si nedávno volali, jestli pamatujete. Ano. Já jsem shodou okolností tady v Praze, vlastně před vaším domem, a mám tady i tuk-tuk, jestli byste chtěl vidět. Když jste před naším blokem? Ano, já jsem tady vás chtěl přijet překvapit. Já jsem v parku, tak já to přejdu a jdu se na vás podívat, jo? No to budu moc rád, já bych vám chtěl ukázat ten tuk-tuk. Už tam běžím, jo? Nepospíchejte, máme dost času. Tomáš Vejmola, dobrý den, to je můj kamarád. Mě přijel. Dobrý den, takže vám čekal. Jel se mnou, jedem už asi 11 dní za váma do Prahy. Aby jsme vám ukázali ten tuk-tuk, o kterém jste četl. Byl obrovsky nadšený a vlastně úplně překvapený. Berli tam šel pomaličku k tomu tuk-tuku a zeptal se první otázka, když viděl tuk-tuk, tak říkal, můžu políbit to vozítko? Já musím políbit to vozítko. Dva hrdinové. Vozítko a vy... No, neblbněte. No, já vám ukážu aspoň, jak se v tom sedí, ať máte představu. Tady máte takhle plyn, to přidáváte jak na motorce. Tady máte brzdu, tady tohle to je na odkládání nohou, ať si člověk trošku může odpočinout. A na druhé straně je taky pedál, tam je spojkový. A řadící páka je takhle mezi nohama. Takže takhle to nějak... Můžu si tam sednout? No jasně. Uděláte mi fotku. Jo. Určitě. Jestli můžu nějak pomoct? No. To potom, až řeknete na té rodině sešlosti, tak budou vědět, no. Sedl si tam úplně rozzářené oči jako dítě. Seděl za těma řídkama a měl obrovskou radost. A já snad ještě větší, že jsme fakt jako dorazili za panem Karlem. A bylo to moc milé. Říkal, pojďte k nám, pane Tomáši, a já vám uvařím kafe. Uvařil mi Turka a 3 dny jsem nespal. Pojďte ke mně nahoru, já vám ukážu aspoň ten album. Už vidím knížku. Co taková knížka dokáže věcí, že? Tak. Pro pana doktora. Mého nejmilejšího čtenáře. Jo, děkuji. Přeji hodně štěstí, zdraví a životní spokojenosti. To byl vlastně ten výlet, hlavně z toho důvodu udělat panu Karlovi radost prostě jen tak. Jakože jedeme, máme nějaký nápad okolo České republiky, když to pojede, tak zajdeme si za panem Karlem a uděláme mu radost. Ono to opravdu vyšlo. Fakt jsem to nečekal, že dojedu tak daleko. A během 14 dní jsme vlastně takhle objeli Českou republiku, zastavili se v Praze, našívili ty nádherné krásné místa, které tady u nás máme. A bylo to hezký.
moc mě to potěšilo a těší mě to dodnes a občas se na ten cestopis sám podívám a udělá mi to, vytvoří mi to úsměv na tváři. A věřím, že jestli se na to taky podíváte, tak vám to udělá radost, že jednak je to cestopis o tom, jak se tady krásně máme, jak všechno kolem nás je tady prostě nádherný v Česku a není potřeba cestovat do dalších krajin, ale i tady u nás je to prostě super. A vlastně nejnavštívit pana Karla a udělat lidem radost prostě jen tak. Navíc bylo to dobrodružné. Nám třeba upadlo tady tenhle ten kousíček, vůbec neviděl jsem, kam to patří. Půl hodin jsem koukal, kam to patří, až jsem zjistil, že to není moje. A nakonec jsme dojeli domů. Trvalo to těch 14 dní, nevím, 2000 kilometrů nebo něco, co to najelo. A všechno se to podařilo hlavně díky Jirkovi, Barči a Davidovi, který to celé natáčel. Každý kousíček. A prostě on není žádný profesionální kameraman, nic takového. Držel kameru a natáčel každou věc, co se tam myhla. A natočil to fakt dobře. Říkal jsem si, že bylo dobré to prostě prsknout na YouTube. Dal jsem to Davidovi, ať to se stříhá, že ten má práci, školu, rodinu, moc to nestíhal. Tak jsme si našli dalšího stříhače. Ježišmarja, ten to měl u sebe půl roku a vlastně akorát ne nás okradl, ale prostě ty peníze si vzal a neudělal svoji práci. A tak jsem našel třetího stříhače, Michala, který teďka stříhá i naši africkou cestu. Michal z toho udělal obrovské, nádherné, krásné dílo. Pěknou hudbu do toho dal, hezky to navazuje. A já jsem říkal, ty to vypadá super. To zkusíme jako, já to nebudu namlouvat, ten filmeček, říkal jsem si. To chce někoho, kdo se tam hodí, kdo bude mít jako dobrý vtipný hlas, kdo to jako umocní tu cestu, kdo z toho udělá takovou jako veselou cestu. Mně napadl jenom jediný člověk, kdo jako dobře povídá a je vtipný, mám ho rád. A to je Petr Štvrtníček. Z hranic okolo hranic. To je rébus, že? Snímkem vás budu provázet já, tedy jenom orálně, komentářem. Kterého všichni asi známe z Jedlé sody, nebo jak se to jmenovalo, z autobazaru a podobných srandiček. Volal jsem, my jsme se jednou potkali s panem Čtvrtníčkem. A volal jsem mu, jestli si mě pamatuje, já jsem ten s tím tuktukem. Říkám, jasně, co potřebuješ? Říkám, já mám jako nějaký cestopis a potřeba bych to, jestli by se to nenámluvil. Taky přemýšlel asi pikosekundu, jasně, není problém. A domluvili jsme se na čase, všechno, a během 2 hodinek filmeček byl namluvený. Strašně super člověk, jako ten se tam vnesl tam pozitivní náladu, všechno. Bylo to příjemný ho tam poslouchat, vůbec tam být s panem Čtvrtníčkem a že ho hlas propůjčí do našeho amatérského cestopisu. My jsme vlastně po cestě, jak jsme jeli, tak jsme na Šumavě potkali Matěje Homolu, což je zpěvák, kytarista skupiny Vohnout. Na 2 dny se k nám připojil a z té cesty já jsem říkal, jestli by nemohl něco nám nabrnkat, jako nějakou hudbu do nějakého našeho YouTube videa nebo něco, jestli náhodou vznikne. Kdo Matěje znáte, tak je to super člověk. Trvalo mu to taky strašně dlouho a já ho za to obrovsky cením a je to úplně skutečně nádherná, super pozitivní, veselá písnička, která nádherně pasuje do toho našeho filmečku. Jedeme v tuk-tuku, jedeme v malutu, krajem se couráme, léto je ve vzduchu, spíme, jenom tak na zemi. Prostě taky ten pozitivní letní vibe to má. Tam nahrá pěknou hudbu, hezky ve studiu, prostě má zvuk, všechno. Tak máme hudbu, máme stříhače, máme Petra Štvrtníčka, co tam mluvil. Máme to všechno hotové. Teď ještě udělat premiéru filmu. Trvalo to celé takováhle anabáze asi rok a půl, protože taky to něco stojí a ten čas v tomu věnovaný je to hodně náročné. A nakonec opravdu byla premiéra u nás v Hranicích. Bylo to vyprodaný, bylo to krásný. A na konci tam lidi při potlesku vstáli a tleskali. A mě to obrovsky potěšilo. Byl to jeden z nejkrásnějších okamžiků, co já jsem zažil. Co se týče takhle jako tvorby z mého cestování. A hned na to jsme to začali někde nabízet. A Prima Zoom byla jediná, která to vezme, která to odvysílá. A 1.
první v 8 hodin večer. To byla premiéra v televizi, což mě obrovsky potěšilo, protože jak asi víte, kdo mě sledujete už 1000 let, a moje první video bylo někde tady na YouTube před 9 lety, jak jsem byl v Indii nebo v Nepálu někde tam a najednou prostě člověk má film v televizi. A obrovsky mě to potěšilo, obrovsky mě to těší. A protože to je v televizi, nemůžu to dát tady na YouTube, tak koukněte na to tam na iprima.cz, vlastně všechno máte tam v popisku, odkaz a tak dále. A to je takový krátký příběh o tom, jak tenhle ten film vznikal, proč vznikal, jak vznikal a jak se to celé vlastně povedlo. Mrkněte na to, věřím, že vám to udělá radost. Je to krátký filmeček, hodinkový, ale veselý. A o tom to celé moje cestování je, že má být hlavně veselé, příjemné, vykouzlit úsměv a zabořit se do toho cestování, do toho dobrodružství, který vám život nabízí. A ten filmeček vznikl vlastně díky tomu, že mi přišel tenhle ten dopis. Psaný na psacím stroji, na A4 od pana Karla. Napište mi do komentářů, jak se vám ten film líbil. Budu moc rád za zpětnou vazbu. Ahoj.